Tak čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 19. dílu tady ukázky mých povedených replayů. Tentokrát mám těch replayů připravených 5. No, jsou tam replaye tady nějaký se Škorpionem, jeden je tady i s novou E50, kterou mám poměrně čerstvě, potom co jsem si tady vyzkoumal to pouběž a tady to dělo. Takže jdeme tady na to dělo, plus samozřejmě motor. No a pak mám ještě, mluvil jsem na tom na posledním streamu, tady jsem si ještě koupil tu Artinu, byla akce na ní v premium obchodě, byla, takže ji mám, můžeme si mrknout, jaký na ní mám staty, zatím, mám na ní 7 bitev teda, no. Moc se mi s ní zatím nedaří, protože nejsem zvyklý zase, že mám Artinu, která nedává stát, ještě se můžeme mrknout na E50, taky, než si za to zvyknu, prostě jak to bude chvilku trvat. No, to chcete za 4 bitvy. No, tak jo, a já to asi musím prodlužovat, můžeme si ukázat ty replaye. Tak jo, no, čili u prvního replaye zatím. Ahoj. Tak jo, první replay, takhle by to asi odehrává 17. července, 7 hodin večer, mám Škorpiona, jsme v desítkovým matchmakingu na mapě Mannerheimova linie. Rozložení týmu tak nějak klasický, tak jo, no a já jsem se rozhodl, že pojedu hnedka tady na tu kempící pozici, co je na tom F4. A říkal jsem si, že to zkusím něco postřílet. Tak jo. Takže se tam veselé rozjel. Máme celkem slušný GF-ko, ani ten Eva není úplně špatný, jak jsem si říkal, že ty tam určitě něco spotnou. Nad námi krásně letí Kaťuše. Říkal, že netrefí nepřátelský Artiny. No a tady se rozsvítilo, proč je to? A jak tady na mě tak koukal, tak mi bylo vlastně, že spítím. Taky, že jo, nepřátelský Ivan už mě trefil, ale já jsem chtěl to 50 kilo. Bohužel ta střela tam nějak před ním divně spadla. Nevím, podle mě to možná mohlo trefit. No, to je jedno. Jsem si říkal, že ho trefím určitě teďka. Taky, že jo. Bylo to, zapálil jsem ho a bylo to za nějakých 6 kil. Dostal ránu. Škáže. Jasnu, že tam nebylo, jsem si říkal, to tam projíždí motion, já tam nemůžu, protože bych hnedka se dostal. Tipně, jak má ta posádka furt stan, i jsem si ho vylečil. Já jsem si říkal, že zkusím si jet dolů, ale tady jsem si říkal, no tady bychom se zabil, kdybych to zkusil. Tak jsem si říkal, že to zkusím tady, ale nějak jsem neodhadl, jak je to vysoký. Takže 7 kill HPček hnedka ztraceno. Zbytečně. Nevím, proč jsem tady takhle skákal. Nebo dát jsem, jak to je vysoký. Myslel jsem si, že to je nižší, že mi to tolik neobere. Měl jsem štěstí, že mi to nezabilo. Jsem měl ohromný štěstí, že mě to nezabilo. No. Padek jeho se za chvilku rozklítí, bude mít nějakých 100 HPček, zhruba něco málo přes stovku možná. Měl 9 kill, 950. Když zhasnu. Dostal ránu. Ačka uvidíme, kolik bude mít. Pane kilo má přesně 171 APček. Teď jsem si říkal, bude kill. EVčko ho netrefilo, tak. Já málem taky, naštěstí to vyšlo, takže kill, pane kila. Který byl určitě s tím projetem, teď jsem si říkal, no tak pojď, protože to. Ještě když má takový krásný detrak, tak. Za 5 kilo plus zápal, berte to, jsem si říkal, no to EVčko ho vyžere. No a konec to byla ta desítka. Kde vůbec stojí, jo, tam. A říkal jsem, no nechci se mi moc píkovat, abych viděl na ty metka, protože bych hnedka dostal z toho jejich balkon. Tak jsem tady prostě čekal. Tak jo, ale TTBčko nás objíždí, ale z nějakého důvodu, jo, napadlo těm heavinám. Bohužel. Relativně blbec, ale stíle zatočit, no tak. Prase se o něj postarala, za litr. Krásný roll mu padnul.
No. Takže my jsme úspěšně pušli pravou stranu, nepřítel však pušuje vlevo. Tak jsem si říkal, no, co dáme zkusit ty heviny. Oni se zase, hlavně se tady nezabít. Tady se mi to málo povedlo. A říkal jsem si, no, tak co pak tam píkne? Mohlo by tam něco píknout. 277. Ne, on tam je ten motion. Tak motion do boku za 522, že jo, proč by ne. To taky on krásně. Lesklo. Říkal jsem si, škoda, že nabijím, škoda, že nabijím. Tak jsem si říkal, vyjde to do toho boku té věže? Nebo to nevyjde do boku té věže? Zkusil jsem to, bohužel jsem ani netrefil. 277, nový tank, nová desítka po té desítce. To si říkal, no jako, minul jako skalp, vůbec by jsem se nezlobil, tam trošku zahořel. To si říkal, kdyby ho zapálil znova, tak by dohořel už. Jako chtěl jsem ho zabít. Taky že jo, sice jenom za 160, ale je to skalp. A to se počítá, že se můžeme na to podívat. 277, 18 000 bitev, 1000 venko. Šikovný člověk. První a určitě neposlední zabitá 277. Od té doby, že ho přišla 130 za 530. Vůbec jsem se ho neptal. Trošku jsem se bál, aby tady nepíkla ta 140, nerozsvítila mě. Pro tu Artinu, když tam má teďka trošku jiný starosti. Už není. Ale ještě furt je ta druhá. Tak 110, druhá rána za 410, o stovku menší než ta první rána. Říkal jsem si, Viktorka, stínu to. Stínu tu Viktorku. Artina byla rychlejší. To je jedno. 140 dole. Ale to se mi trošku ulevilo. Čekal jsem, jestli tam zase píkne ta 110, jestli bude tak blbej. Mezitím jejich Evan přijíždí do akce, byl plnej, ale HVčka jsem hodně rychle vypařil, už má jenom půlku. No. A Evan během ani ne 5 vteřin zdechnul. Nevím, jestli se mu to vyplatilo. 110. Zkusil jsem to, bohužel jsem trefil zemi. Škoda, mohlo to letět trošku, víš, aby to trefilo bok té věže. Gryo jede na Defendera. Já jsem si říkal, že tam zkusím. Uvidíme, jak to dopadne. A když 110 se píkuje, tak jsem se ještě počkal, jestli to trošku dotáhlo. Bohužel byl jsem nedočkavý, kdybych chvilku ještě počkal, bych ho asi trefil. Takhle jsem zase trefil nějakou texturu. No a tady si ta píkne a zabije mě. Škoda, kdybych ty dvě rány trefil, mohl být mrtvý. Já bych to přežil, tuhle hru. To je jedno. No, takže to z mé strany 2300 nastříleno, plus tam tady je blind, takže dohromady to je 2900, 2700 venko, a samozřejmě to taky bude trošku víc, no, 49 nějaký assist. Škoda, kdyby jsem se neobral ty hápka, tak jsem to přežil, kdybych tam neskočil jak blbec. No, to mám štěstí, že jsem se nezabil úplně, to bych jinak tady ten replay ani neukazoval. No nic, takže můžeme jít na replay číslo 2, tak jo, či u druhého replay zatím. Tak jo, druhý replay, tahle bitva je z 18. července v... Kolik se odehrává? Moment. V 10 hodin dopoledne, takže druhý den od té bitvy na té Mannerheimově linii. Zase mám... Skorpiona. Jo, jsme na mapě Lakeville. Jsem ve středu, nejsem ani to, paní Loutier. Tak jo, no a... Ozval jsem se, že tady zkusím zahrát trošku agro. Jedu do města. Ale na středu se rozsvítí OBZ, tak jsem si jenom chtěl počkat, abych měl jistotu, že mě nespotne a... Dotahuju, střílím a nepřátelský OBZ dostává za 443. Mám ta rána ani netrefila, tam byla nějaká textura, no ale...
Jedno jsem si říkal, no ten už se asi nerozsvítí, ten si myslím, že zajel. A 112 je v bažině. Já jedu hodně na agro. To vidíte. V podstatě jedu do první linie se Škorpionem. Jeden z nejpapírovějších tanků v celé hře. Já s ním jedu do první linie. Ale něco se povede. Bohužel však tady nebudou závěrečné tabulky, screeny, protože potom mě ta hra spadla, když jsem to lívnul, že jsem umřel, ale hlavně potom spadla a už jsem se potom nedostal na ty závěrečné tabulky a že tady bohužel ty screeny nebudou. No, veze to nevím, kam ta střela letěla, podle mě mohla trefit. Jo, že tady to bude ta bez těch závěrečných tabulek. Ale my tady ten damage uvidíme i venku, takže to asi tolik nevadí. Výdělek byl nějakých, myslím, že nějakých 40 tisíc možná. 40-50 zhruba to bylo. Výdělek tady za tu bitvu. No, tady jsem si říkal, že zkusím tamhle ty heaviny. Sám rád bych je zkusil. Ta desítka zasne. OP křoví. OP jabloň tady přede mnou. Ale už svítí, tak. Bum. Ding. Jsem musel trefit pod nějakým úplně blbým úhlem, že to cinklo. No až ty, kde jedna má, koukám s takovou věž. A on to je stejně takovej. Chudáček, Tigre jednička, 1400 venko, tady jsem dostal od té desítky při tom přejezdu a říkal jsem si, kamaráde, teď si to doměřím, tu ránu. Mrt, 516. A je to. Tam jsem si říkal, no tam je ten i tam. Tak co, dáme mu roll? Když bychom mohli, co? Já jsem si trošku zbořil tu zeď. Říkal jsem si, pojď i tady. Bohužel 476 zápeček, takže to nebyl kill, ale ten, no tady jsem si říkal, no nevědu ti tam, nevědu ti tam, to si o mě hodně málo myslíš, kámo, nevědu tam. Prostě je mu jedno, že dostává, prostě čumí furt na mě. Tady jsem si říkal, no pojď, té desítko, bude damage. No tak bylo. 425 plus zápal, takže tím pádem i kill. Teď už máme nastřílený 2 litry. 1800 VN-ko máme z té hry, už teď. Takže už to je celkem slušná hra. Víš, někdo by mohl říct, že na Škorpiona 2000 je relativně málo, ale jsem v první linii, jsem v podstatě první, kdo jede. Až za mnou se šmudla nějaký heaviny. Tady Tiger. Tady sledujte, co se bude dít. Za chvilku. Tigr dostal za 5 kilo. Ten trade se vyplatil. Tady sledujte, co se bude dít. Tigr zdechnul. Ta desítka jede dopředu. Sledujte, kudy jede. A oho se spotne v podstatě až skoro těsně předtím, než vystřelí. Prostě oho má OP kamo totiž. Jako nechápe, jako ta 71, proč ho nejela spotnout. A ten type, no tak jsem tam na ně trošku poklikal, pak jsem to rage quitnul, takže teda z mý strany 2500 nastříleno, 2-4 venko. Z tyhle tý hry, no, na to, že jsem byl v první linii, jsem si to nastřílel celkem dost. Tak ano a můžeme jít asi na replay číslo 3, tak jo, či u třetího replay zatím. Tak jo, třetí replay, tahle bitva je z 19. července ve 3:10 večer. Je to bitva ze streamu, čili kdo by chtěl slyšet moje emocionální projevy, tak si pusťte stream z toho dne. No, teda máme tady teda desítkový matchmaking, mám osmičkovou Artinu, po dlouhé době, asi po 2 měsících jsem ji zase vytáhl. No, mapa opatství. Matchmaking relativně vyrovnaný. No.
Jak ten stream, kdybych to tak měl shrnout, tak to bylo takový úplný extrém, jakože jednu by tu zadařilo a pak další tři ne, takže jsem byl docela uštriknutý. V tom okamžiku, takže říkám, že se že moje emocionální projevy, tak si pustit ten stream, záznam je jako vždycky. Je to tam z 19. července, ještě jednou opakuju. No, na 53. mám koukám z toku video, jsem si všiml až teď a to jsem se ani na streamu nevšiml. No, já jsem si řekl, prostě zajdu tady do toho. Tak to je takový ideální místečko. Akorát se sem vejdu. A proložím na redlineu. A říkal jsem si, zkusíme ten střed? Mě akorát zajímalo, proč tady nemám serverový zaměřovač. Momentík, když já se mrknu do nastavení. Proč tu nemám serverový zaměřovač? To je tady? Ne, to bude možná tady? Ne. Koně, kde je serverový zaměřovač? Ve streamu jsem ho měl, to vím, tak teďka mě zajímalo, proč ho nemám tady v replay. Tady používat serverový zaměřovač, to mám zaškrtlý, tak proč ho nevidím? No to je jedno, jedem. Tady je to v podstatě jedno. Já jsem si říkal, hele Panther, tak co? Zkusíme ho? Bohužel on zajíždí, já jsem se bál, abych netrefil ten shooter, tak jsem. Nechtěl jsem si to vyplejt, ale přece jenom nabít nějakých 28 vteřin, tady s tou Artinou. Takže to je celkem dost. Panther odjíždí, tak jsem si říkal jako... Tady jde se pětka, není moc dobré. A my tady máme padebeličko a jak tigra. Nepřátel, naše Artina M53 se trefila, tak jsem si říkal, no tak pojď kamaráde. Za 351, takhle krásně do té věže. No. Říkal jsem si, no tak, pojďte, dejte mu někdo tu ránu, no tak. A mezi tím jsem si všiml, že tady jako jedou HPčka. Třeba takový plný E-kilo, že tady je. Nebo je padina. No tam je super konkrétno, ten jsem si říkal, že ten je hodně nebezpečný. Jako tady někde tady v té pozici. Takže mu tam zkusíme ránu poslat. Krásně se tam zastavil, tak šup, 232, prostě Space Armor, takže jsem si říkal, ha, AMX-65T. Jako doufal jsem se nastřínu, doufal jsem, že tam tu 75 dokážou zabít, že to vypadá, že tam nic jiného není už. Jsem říkal, tady zkusíme se aspoň trošku nafarmit. Tam říkám, ten se moc nedařilo celkově a těch 18 bytů, co jsem nahrál, mám nějakých 1000 VN-ka, takže... Bylo to plný extrému. Tady 281, říkal jsem si, kdyby to spadlo do té druhé části, tak by to bylo za víc. By tam nebyl takový armor. Říkal, E50, pojď, taky si dostaneš ránu. Víš, to 65, tam tak krásně jede, tady jsem si říkal. No kámo, double damage, pojď, killa. Damage do E50. Bohužel se od sebe trošku oddělili, tak jsem si říkal, no tak pojď, chlapče. Ty to dostane. Zajímalo by mě, proč tady nevidím dobu nabíjení. A to je jedno, stejně už mám nabito. A čekal jsem na spot. Nechtěl jsem střílet, čekal jsem na spot. A je padina. A je kilo. Tak sledujte. Kill E50 a 290 do toho. Do... E kilo. A jsem si říkal, sakra, proč se natočí trošku níž. Já jsem myslel, že jsem musel moje neznáčku Gčko, tak jsem se tady jako přemířil a potřeboval jsem si to uvěřit, ale nepřemířil, on tam je asi nějaká textura, tak to zvedá zaměřovač. A říkal jsem si, kilo, pojď. Tady krásně bůčkem, 250, byl to splash, ale tři kritičáky. A schválně si všimněte jedné věci. Vlevo nahoře, vedle týmu mýho, je, že jsem do EQA dal dvě rány, celkem za 540. A pak si všimněte v závěrečných tabulkách, bude, že jsem mu dal jenom jednu ránu za 540. Co se na tom na streamu dělo, takže i to tam uvidíte. To se tomu právě divil. To jsem říkal, škáto, super konkurá, ale já jako už mám dobrou hru, 1500 venko, 1500 nastříleno, už mám dobrou hru.
Tohle už jsem bral jako dobrou hru. Ale když nebojte, ještě si nastřídím. 1500. Damage bych tady neukazoval s osmičkou Artinou, tak jsem si říkal, hele škor, bude kill, pojď splash. Bohužel ten splash byl ještě menší, než jsem chtěl, ale aspoň těch 200 stanem. Aspoň něco jsem z něho měl. Za kolik jsem mu dal? Za 70, no. Škoda, kdyby ta rána letěla trošku dál, tak byla trefila a mohl být kill. No to je jedno. Už kill máme, E50. Teď jsem si říkal, no tak kamarádi, pojďte, spotěte tam toho Pantera. Teď jsem si všiml léve, to tady je plný léve. Prostě, tam je standard. Jsem si říkal, no pojď, kamaráde, ty vyjedeš nahoru, viď? Nevyjede nahoru. Jsem si říkal, hele, co tam léve? Teoreticky na bázi máme ještě dvě TDčka, že by to mohlo dopadnout dobře. Když Škorpion už odjíždí, ale máme tady furt tu T28. Tam jsem si všiml plnýho jak tigra, ale léve dostal za 350. Bože, nikdo jen doklepnul. Tak jsem si říkal, hele, co ten jak tigr? Ta doba nabíjení ale tady strašná. To je hodně strašná ta doba nabíjení tady. Říkal jsem si, jo, nemám se zkusit pohledat ty metka, co jsou na tom středu. I Suna už hodně dlouho taky nesvítila. Ale furt jsem si byl relativně tady klidnej, protože furt máme tu T28 na té bázi. Která ještě tak ten střed spotne, že něco na mě pojede. Já jsem říkal, hele, Panther. Kámo. Uuuu. Za 340. Takže se dodal odvahu naší E50-ce. A stejně tu ránu ještě dostane. A z toho se na stanem. Takže už máme nastříleno 2-2. A 2500 venko máme už. Nepřátelská Artina zničila 113. A bitva je furt relativně vyrovnaná, když se na to podíváte. Ještě vůbec to není vyhraný. Je furt se to dá prohrát. A to jsem jenom říkal, no, tak kde pak se něco spotne? A je ten standard, a 50 naštěstí ho zabila. Když by ne ono, tak já bych se na něj tady mohl. Ani zajímavé, proč nabugoval ten zaměřováč, tady mě. To je jedno. Říkal jsem si, no tak jako, co teď? To levé. Teoreticky tam by mohla být ta T28. Levé svítí, jak jsem si říkal, pojď, bude kill. Bohužel se rozsvítil až přijít pozdě, takže z těho svět dolů. A tady zkoušel si náhodou, na něj někdy neuvidím. Bohužel je to takový na půl. No i možná bych tady vystřelil, ale nechtěl jsem mi dalších 8 nebo 20 vteřin čekat. Přece jenom ještě tam je vzadu na bázi po nejak Tigr, i Suna někde bude. Možná by se teďka spotla Artina. Jak asi bych ji nestihl, ale jedno. Připadá na tu E50, co jsem zabil, jak já tam. 55 000 bitev 13 venko, tam musel docela nadávat. Tak jo, dostal ránu a ono to zničilo. No, naše 50 už taky zdechla. Furt je ta bitva taková vyrovnaná, když si to jmete. Každý tým má naživu ještě jednu hevinu, dvě terečka a dvě Artiny. Tady jak Tigr, bohužel je za tím barákem. Jsem říkal, tyjo, proč tam je ten barák? Jsem si říkal, no kámo. Co myslíte, zkusím to? Tak jsem to zkusil, říkal jsem si, že bych mu něco mohl dát za 44. No. A nabíjíme zase. Jako, byla to hra docela o nervech. Jako já jsem si říkal, kdybych cípal, jak mě to nevadí. Svoje jsem si už nastřídal. Ale ještě i takhle bych to docela přežil a vyhrál tu bitvu. VKáčko to hraje hodně chytře, jde ho spotnout na proxy. Hraje to hodně chytře. A zároveň tam je relativně artist safe. Jako jsem si říkal, no ten nějak ty, kdo tam odcoval do těch křoví. Ten byl v těch křových taky, že jo. Ale jakmile se rozsvítil, tak jak mu jemu blikla žárovka, jak se rozjel. A jo, za těch 75 dostal stan. A tady jsem si říkal, léve a T28, tak co, jak to dopadne.
Můžu na něj, nemůžu, abych mu pomohl, ale, jak ty, ale dostal jsem 500 za jak tygra. A říkal jsem si, ty vole, tato je 28 stříd, hečka, prčic. No, když on to level taky není moc lepší. Čech. No tak, je mrtvej. No já už mám víc jak trojku kompaně, říkal jsem si, tak co, kde pak budou ty artinky? Jedna je tady, M53. Tak jako jsem si tak nějak říkal, jestli se to mohlo podařit, že by se mohl snapnout. Chtěl jsem ještě jeden kill. No. Ještě furt je někde ta Isuna poblíž toho středu. Ten 53 je tam, tak jsem si říkal. Jakože what the fuck? Ten se tam jak dostal? On to byl spíš takový jenom pokus. A druhá artina naše M53 ho trefila. Jsem si říkal, no, ten je dead. A oni jsou zakempený tam, tak jsem si říkal, pojď artinku. A říkal jsem si, no, tady zbývá 15 hodin do nabití, to nabiju rychleji než to VKčko. Jsem si říkal, pojď. Nic jiného šanci zabít nemá, a ty na druhá taky nabíjí, tak pojď, ten je můj škorp vystřelený. On se rozjel, kdyby tam zůstal stát, mohl být můj. Ale on to VKčko stejně. Potom slep. No, tady teda z mý strany 2300 nastříleno, 800 stanem, 2500 ven 800 bitvy. Myslím, že je celkem slušná bitva. Jeden kill, ty je 50. No, tak jo, čili. Můžeme jít na replay číslo 4, tak jo, čili čtvrtýho replay zatím. Tak, ve čtvrtým replay máme T29 v osmičkovém matchmakingu na mapě Fjordy a ukážeme si, jak jsem si po 150 bitvách snídal konečně M-ko. Je to zase ze streamu, či to znamená z toho 19. července ve 22.20 se tato bitva odehrává. No, je to poslední bitva na tom streamu, takže zase kdo to chce slyšet, tak si to můžete pustit ten stream z toho dne. Tak jo, no. Říkal jsem si, ty kráso, jako docela zajímavý matchmaking. A přemýšlel jsem, jestli mám jít doleva nebo doprava. Nakonec jsem se rozhodl, že pojedu doprava, na to je 4-5 a tam zkusím úvody, jak je ten kopeček, tam přehledal něco na stříle. Očekával jsem, že tam bude ten Patriot. Ty heviny prostě, no. A říkal jsem si, no tak zkusíme a uvidíme, jak to tam dopadne. Takže jsem si říkal, no to všechno, můžete prostě ze streamu, jsem si říkal, tolika točí to ta KV2 snepne, tam se poseru. Jsem tam na ně tak nějak koukal, ti to střílí, ale naštěstí jen do té KV2 a říkal jsem si, to se ho snepne, jo, takhle to budu mít na streamu, no, zaznamenaný. No říkám, tady to vlastně po 150 bitvách se mi konečně na T29 se povedlo dát M-ko, konečně. No, tak uvidíte, jak to. Jak se dává M-ko na T29. Když máte map, takže jede sem ISO a Patriot. Já jsem si říkal, že jsem možná mohl být tady a střelit ty metka, ale to by se mi možná to M-ko nepovedlo. Patriot a ISO se sem veselé hrnul a jsem si říkal, že... Když jsem si říkal, že zkusím být tady, tady je přece taky relativně trošku howdown v tom křoví. Takhle abych si nasvítil, abych z toho měl i ten assist. A když oni tam nebyli a naši tam jeli, tak jsem se rozjel dopředu. Patriot a ISO. Tady jsou. Můžu se mrknout. Patriot, ISO. Stačí, když tak si pauznete video. Říkal jsem si, no zkusil jsem to, bohužel nic. Tak jsem se rychle opravil. ISO má to půl dělo. No takže jsem přišel o půlku HPček, ale už cinka. Bá mi se na bitvu u Kurska, že mám na cinka 3000 v jakýmkoliv počtu bitev.
Tak jsem si z 20, jsem hrál s 29 a dal jsem si s ní dvě bitvy, patřil mě úspěšně v synka. Říkal jsem si pojď kill, ještě jsem si ho schválně domířil, abych nedal do letrák, a taky že jo. Je tady Patriot. Jsem si říkal pojď píkni kamaráde, píkni. Podle mě si myslím, že tady ta rána mohla projít, nechápal jsem, jak jsem ho mohl cinknout, naštěstí on mě taky cinknul. Měl jsem jenom pojat kam, až to pozastavíme, kam mě cinkaj. Ješ, mantlet, jasně, zkoušel mě. Overmatchnou kámo s Patriotem bez šance. Takhle, jo, a mantlet, jasně, dobře. Tak, jsem si říkal, že si popojedu, abych na něj líp viděl. A říkal jsem si, že tady zkusím využít ten vrah toho ISA, přes něj bych měl vidět. A budu to mít jako perfektní holdown. Mířil jsem na vanu, ale letěl to na vrchní pát, nevím, jako pamět si myslím. A když jsem zkoušel poklo, viděl jsem jako, že to asi fakt nepůjde, tak... Vana, a tam už to prochází 310. Krás, kamaráde. 367, popravdě nevím, jak jsem to trefil. Ale to je jedno, tím líp, že jsem to trefil. Teď jsem si říkal, no tak dej tu ránu. Pohledně si myslím, že tady to nemělo dát damage, ale dalo to, tím líp pro mě. A měl jsem aspoň z toho nějaký asi díky retraku. Když už mám na střílenou 1500 a 2000 venku, jsem si říkal, no tady když to neodcinkám, tak už ale i tak mám dobrou hru. Jsem si říkal, oni má koukám houfnici. Podle toho výbuchu to bylo hečko. Říkal jsem si, no, Arlo by tady mohlo umřít a já bych měl proti tomu oni docela dobrý haldown. Takže samozřejmě těma hečkama by mě to moc nepomohlo, ale... Tak, jsem si říkal, no, zkusíme se dolů. 315. A tady už jsem si říkal, že mám relativně dobrou hru. Když to nenacinká, tak aspoň budu mít dobrý statisto. Takže kill oni, takže už máme 3000 venko. A 2000 nastříleno, což si myslím, že je docela slušný, tam je z ostrova mě cinká Hellcat, no ostrov, on to je spíš takový poloostrov. Tak jsem si říkal, jestli počkám, až se respotnu. Tady je M6. Tady se taky, taky na ránu ode mě. A taky že jo, tak jsem si zase couval, aby na mě nemohl ten Hellcat, že tady mě má krásně do bloku. Taky že jo, mě to bylo úplně jasný, že mě míří. Ale stejně zase cinka. Takže mám na cinka už skoro 1000. Bohužel už je takový menší spoiler. Už nic necinknu. Takže tam budu mít na cinka 1000 týhle tý hry. No. A jsem si říkal, no pozval jsem do chaty, ale nemáš 3 killy, takže... Srad kámo, nic nebude. Ani nejseš Čech. Abych mohl říct, že mě znáš. Tady jsem si říkal, sučko. Nebude vidět náhodou tady odsaď. A nevšiml jsem si, že už chcípnu, takže ještě jsem si to všiml, že jsem se zase rozjel dopředu. Říkal jsem si, no tyjo, tam bude stát ten Hellcat, kámo. A byl mrtvej. Svítí tam nahoře střevo. Jsem si říkal, je to prostě risknu, Hellcat je na ránu nemá, má stokový jo, tak jsem si říkal střívko. Za 211, další kill, Artina vystřelena. Tak jsem se rozjel dopředu, říkal jsem si, no tak když tak postavu jednu ránu, no to se stane. No takže už máme 4 kily, 2,5 nastříleno. A 4200 bonusů. Možná už i teďka by to bylo M-ko, ale... Nevím. Tak jsem si říkal, no, docela rád bych si dal tu šestku. Artinu a toho Hellcata. Tak jsem si říkal, Hellcate, jedu si pro tebe. Rudej blbec. 7000 bitev, necelý 250 venko, kámo. To si říkal, škoda, Artina není vidět, jak jsem si ho proto Hellcata. M6 je nahoře, tak jsem si říkal, kámo, ty se chceš utopit, to se ti nepovede. Hellcat okay, si dal kill, pozor lidi, Hellcat okay, si dal kill. Tak jsem si říkal, no, kámo, kam pak chceš, ty neujedeš, ty neujedeš. Já jsem si říkal, že jsem si možná mohl nabít Dčko, třeba by to byl i zápal, tenhle pochybuju, že tam má hasičák, ale to je jedno, tak jsem si říkal, kámo, nedáš mi tu ránu. Ale jsem si všiml, že se jde utopit. Tak jsem si říkal, ani píču se neutopíš. Taky že ne.
Nemáš šanci, kamaráde. Takže pátý kill, a tady už jsem fakt začal uvažovat o té šestce. Měl bych si ji rád dal. Takže už mám nastříleno 3000 a máme 5008 lidí. 5,8. 5800 -8 máme. A říkal jsem si, jo, ten bude někde tam. Tak jsem si najel, abych tam viděl. A čekal jsem na spot. Tady jsem si říkal, dejte mu někdo tu ránu. Dejte mu někdo tu ránu. Dejte mu prosím někdo ránu, ať mám šestku, prosím. Ránu, ať mám šestku. Já jsem do něj nechtěl střílet. A jsem si říkal, yes, bohužel však, nej, možná kdybych vystřelil, jak jsem tam viděl ten obrys, tak by ho trefil, ale to je jedno. Takže nakonec si dám 5 kill, škoda, že nebyla ta šestka, ale to je jedno. Jak si myslím, že to byla slušná hra? 3000 damage, 5800 na -8. Já si myslím, že slušný. A říkám, to je moje první M-ko na T29, konečně se mi to povedlo. Do té doby jsem tam měl, do teďka jsem tam měl jenom první třídu, konečně tam mám M-ko. Tak jo, čili to byl čtvrtý replay, takže můžeme jít na replay číslo 5, tak jo, čili u pátýho replay zatím. Ahoj. Tak jo, v závěrečném pátém replay se podíváme na můj historicky první vyexpenou devítku, kterou je E50. Tak jo, máme tu mapu Malinovku, tahle bitva je z 25. července v... Jaká jsem oknu v koli, v 11 hodin dopoledne. Tak jo, mapa Malinovka. Přelažuju osmička, ale máme tu i devítky tři. Tak jo, no a rozložení týmu, taková nějaká klasika. Jsou jak rudý, tak i dobrý hráči. No. Tak já jsem se rozhodl, že prostě pojedu tady, jak jede ta pantera. Prostě tady takhle k vodě a zkusím tady něco postřílet. Jinak nemám tady ještě toto pojít, jo? Mám tady tu 8,80, tu stovku myslím. No, na kterou už potřebujete topovou věž. Tak jo, jinak tady to je asi čtvrtá nebo pátá bitva s tím tankem, no. Takže jinak jsem že byl, jaký to dělo tam má statistiky, takže 223 pene a 240 alfa na základní munici a 261 pene a 240 na koldu. Hejčko se ještě můžeme mrknout, no, 44 pene. Tak jo, tohle dělo má docela dobrý DPMko, myslím, že nějaký 2,5. S tou konfigurací, kterou tam mám, tady to znamená nabiják. Tak optiku tam mám a myslím, že ventilaci. To se ti to líhké, celou s tou ventilací, ale nabiják optika tam je určitě. No. Kantá to pohou věž už tam mám, expenou a teďka expen na to dělo, který má 390 alfů. No. A když se budu hledovat hře, no tak tím tady dát cinkám. A toho Ferdinanda, jako jsem si říkal, jsem tam moc cinknout nemusel. Takže jsem si říkal, no tak pojď Ferdinande. Seš rudej, tak pojď, chceš si vyjet do toho bokínka. Takže jsem chvilku přemýšlel, že mu aspoň tu udělal, pak jsem si to rozmyslel. A čekal jsem, jestli píkli dopředu. Hasnul. Já jsem si říkal, nevšiml jsem si toho VZ, mohl být mrtvý. No, to je jedno. Tak on tam bude později. Já jsem si říkal, hele Ferdinand. Ale? Trefil jsem tam škorpiona, který stál před ním. Takže první damage, který je vidět, 280 do Ferdinanda. A mám tam i toho binda do škorpiona, já jsem si říkal, hele škorpíku, jsi vidět, ale tady je vidět ten light. Bohužel však. Je to to. Kdybych měl APC, jak jsem toho lighta trefil. Tak jsem zkusil dalšího blinda. A je to dělo je... Občas přesný, když chce, občas ne. To mě, že potom budu hrát s tím... To povím, ale... Jako, i tady s tím se dá hrát.
Občas. To není jako, když jste v desítkách a máte proti sobě type a heavy, tak se moc nezahrajete. Tam je to pade na pade. Proč to má ještě jednou úplně ten gold? Ale je šestka, no. 261. Tam je to pade na pade. Že to penetrujete type a heavy. Ale je šestka. Ta nemá pancíř, takže tam to je v pohodě tady, proč je to? Bohužel se rozsvítil pozdě, no. A tamhle standard pěkně dostal. Máme na kopci převahu a tady jsem si říkal, proč je to? 264 dostal do věže a zůstal mu jedno HPčko, šká, mohl být kill. A za 265. Mohl být kill. Má to škoda, že jsem nedal ten kill, tak ale. Jak ty si ho dodělal a tady jsem si říkal, hele, tady je ten light, tak co? Light se rozpadlo rychleji, než jsem tam s tím odsouvat, tady jsem si říkal, hele, škorpíku. Snipe. A jak tygr mě bounce, můžeme se schválně mrknout jenom kam mě bounce, ten jak tygr. Pokud to teda najdeme. Není to tady vidět, kam mě bouncnul ten jak tygr. Má tam to povidělo. A není vidět, kam mě bouncnul. No, to je jedno. Takže... To si říkal, pojď jak tygr, no, bohužel VG textury. Referili jste hlínu, kterou jste vůbec neměli zaměřovat, jak jsem tam zkusil poslat dalšího blinda, tady to dělo nabíjí asi nějakých, nevím, možná 6 vteřin, 5. Se přesně nejsem jistý. Právě mě zajímalo, proč tady nemá double server cross. Teda, co nainstalovaný to mám. A za to, že tady byt je, byl double server cross. Teď jsem si říkal, hele, škoda, bude snipe, bude snipe, bude snipe. Trefil jsem tam ten okenní rám prostě. Tak jsem vám zkusil poslat další, tahle se už musela trefit. No ať už mám, ne. Vlastně musela to trefit, nějaký. A tady jsem si říkal, hele, ty s tou panterou, kámo. Ty už mě edituješ. Rudej Conqueror se ještě drží na kopci, no. Já jsem si říkal, hele, je šestka, no tak pojď, papírovej tank, ale bohužel. To mě trefil. Ale když jsem se ho domířil, tak on by mě zajel, takže to bylo, buď to zkusit snapshot, nebo si počkat a až mi zajede, no. Bohužel ten snapshot nevyšel, ale jedna nána. A tady ho máme krásně bučkem, takže kill. Myslím, že to je můj první kill s E50, že do té doby se mi nic zabít nepovedlo, a že první kill je papírový tank, je šestka. No a tady dole furt pode mnou mě svítí ta pantera, jak jsem si říkal. Jak, ještě tady nemá topový motor, to proto jedu tak pomalu. Tam jsem spotil Pershinga. A tady musím všichni bance, a tady... Prostě za 450 jsem pozramoval. A to ani nemám topový motor. Kdyby ten, by se nejel z toho kopce, tak by se ho nezramoval. Plečka. Třeba za jízdy nevyšla, ale on je úspěšně dinga, dokonce golda mám mě dinga. A dostává se říkal, tyjo, proč, když to je můj spot, proč jsem za ní dostal jenom 300? Že se scháním na kam mě odcinká, jo? Jasně. Mířil blbec na vrchní plát. Co není jas tak blbej, Pershing. 60 000 bitev a 11 venko, no, Turek, takže je blbej. Na 11 venko. 60 000 bitev, když já mám skoro to stejný, já mám 3000. OK. Morsi se nám utopil. Ale někde tady ještě furt ten Type 50 je. Plus ještě někde zádu to vleze toho, který ho nechci dostat. Tak by mě asi už necink Type ujíždí. A stejně jsem dostal od toho VZ. Ale že má výdrž, co? Já jsem si mohl zamířit na toho Type, tak ale kill Type 59. No a už tam mám nastřelený 2 litry. 2 litry venka máme z této tý hry, 1000 odcinkáno. Jako jo. Už není tak úplně špatná hra, 2000 venko, to není úplně špatný staty.
Ok, no a jdu si pro to vezet, to říkal jsem si, že bych si ještě aspoň rád jednu tu ránu dal. Máme tam teda nějakého toho, myslím, že dva blindy, tam máme toho škorpiona, takže mám o něco víc. A tady teda VZ to, toho nemohl bouncnout, 251, takže z mý strany teda 2-2 nastříleno, tisíc odcinkáno, tady jsem si škoda, bohužel jsem to nestihl, mohl jsme si dát i bijáky, ale teda z mý strany 2-2 nastříleno, 1000 odcinkáno, 360 assist, 2200 venko, a to je jenom to, co jsme viděli, ono máme ještě ty dva blindy tam. Tak no a to byl ten poslední replay, takže já vám děkuji za shiltí, doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud tam zapomeňte ohodnotit, rád se vašeho nocení přečtulik a s tou i50 pravděpodobně těch replayů bude víc. No a zase někdy u dalšího dílu tady ukázky mých povedených replayů zatím. Ahoj.